Čus. Čau. Honzo. Pozdravíš? Ne. Takže jsou Velikonoce, že jo? Jo, dneska jsme šli hodovat. A ukáž si, co jsi koupil. Ukáž to, ten balíček. Bulldog. A vy, co máte rádi čínský polívky, tak už víte, co to je. Takže já vám to ukážu. Jo, takový. Toto je ono. To je ono. tu vodu. Co je to? Takže my musíme se teď vyřídit, takže řekni co. Honza šel vylejt tu vodu. Prý, že mu to tam vadí. Ale kdo ví, co jsou čínský nudle, takže tak to ta tam voda tam má být. Prostě. To je pak divný, když tam není ta voda. Jo. Ale to palivý mu tam furt zůstalo. Takže on se toho nikdy nezbaví. A kdyby jo, tak mu tady ještě přidáme. A je to Chudinkovi. A je to tady úplně. Jo, a my jsme s Kajou, kdyby něco volízli a pálí to jako hovado. Vidíte to červený? Malí děti, nekupujte to, je to pálí jako hovado. Ale můžete to koupit, ale nedávejte si tam tohle červený. To pálí jako hovado. Počkej, tady z téhle strany můžete vidět, jak je to. A pak je tady takový růžový pytlíček, ten nevím, kam ho dám. Tady. Má to úplně stejnou barvu a je tady. Tohle. To je zelenina. To je zelenina, takže to se tam dejte, kolik chcete, jakoby. No můžete co, klidně. Kámo, chudnej. Zelenina nejlepší prostě. Zelenina lepší než palivý, kámo. Palivý pehu. Zeleninu běžte. Zase vrátil a prej to taky furt. Takže se s Kajou bojíme, protože my dáme challenge, nesmíme se napít vody. jo. Takže Já se teďka bojím. Hej, buď chcípneme, nebo ne, to je prostě na to. like nebo Hej, tady je to temlý, tady je to temlý. Lidi, pokud se vám to jídlo ty série líbí, jak natáčím, tak dejte like. Hele, Honzo už se vrátil. Honza tam, vidíte ho? Tady bude, teď bude. Kajo, udělej mu tam místo? Joj. Počkej. My se bojíme, já a Matyáš. Jako vypadá to hezčí. Jako, je to krásný, ale bez toho pálivýho by to bylo ještě lepší. Jako vypadá to krásně, ale... Ale bez vody. Teď se můžeš ještě napít vody, teď ještě ta challenge nezačala. Já řeknu, když začíná, takže... Můžeme, jak chcete, my chceme taky. Já jdeš do špagety. Hej Honzo, dáme challenge, že se nesmíme napít vody, No jo? prostě když vypiju tohle. Nebo prostě když tady mám ty takovýhle nudle. Hej, Kajo, teď začínáme, jo? Já hned dělám 3, 2, 1, start, nesmíme se napít vody. Já když jim špagety, tak dělám tyhle ty zvuky. Posloucháš mě? Hej, posloucháš mě, Honzo, nesmí se napít vody. Žízeň. Co? Nesmíš, jinak prohráváš. Žízeň. Od teďka. Ty vole, tak já to zkusím, jo. Jo, mám dobrý nápad. Co jsem děláš, ne? Jak to jít? Koukej. Jaj. Nesmí se napít vody, Piťo. Kdo se napije vody, tak prodává, ty vole. Já jsem fakt démon. Why? Já to Ne, Honza se napil vody. Honza se napil vody. Já musel. Ty pí. Já jsem se ale udusil kvůli tomu. Hej, prostě žádná challenge, ok? Jo, žádná challenge, od teďka se to ruší. Protože to bychom nezvládli. Ty píšťalo, kámo, ty Bože, hej, pochopte, to mám tak maximum pár. Hej, kolik říkáte palivosti? Maximum. 1 000 000. A to je fakt mega. Máme být ticho, Krysí. Ne! Tak jsi debil. Tak ty seš kokot. Jsi normální. Jo, jsem. Very seš. Jsi coconut milk. On tam dal toto.
No, to nepálí. Tak si to měs? Tak to si, když to říkáš. Hej, mezi tím, co Honza tady jí, tak já zkusím poskládat tu Rubikovou kostku nějak. Takže já jdu teď Já- na... Hej, já si beru ještě malinkou. Jaj. To nedávám. Vy tady máte vodu. Jo, pojď hovno. Teď si dát ještě k tomu pepřinu, ty vole, to by pálilo ještě víc, kámo. Tak jo, já jdu ochutnat. Okay. Ne. Proč? Nejde to. Proč? Nejde to. Tak jo. Ty seš debil. Hej, Tvoje lidi, chyba. jestli se bojíte ochutnat, tak prostě si naberte takhle. Takhle. Jaj. Jenom tady ten malý kousíček, tak jo, jo. Dělej celý do pusy. Ukaž se na video, jak vypadáš. Jako trošku už jsem červený, jo. Trošku už to začíná palit. Já jsem už celkem spacná. Okay. A kdyby něco tohle... Trošku jako... Hej, Honza už se vrátil, ty pí. Já mám vůbec chtěl s červenou pusu. Jaj. Já mám nejde. Prostě to je hrozný. Já mám vůbec chtěl s červenou pusu! Hej, Honzo. No. Hej, ču na můj jazyk. Co je červený? Pepejču. On bude červený. Čo na něho to? Hej, Honza se toho nebojí. Hej, Kajo, musíme se dát stejně jako Honza. Ne! Jenom jednu, já si dám porci. Hej, já si jdu přinést vodu, protože já si dám hodně. A to vám ukážu. O ně. A já jsem debil. Teď jdu já. Já jsem... To je hrozný. Já jdu teď na to. Mám? Mhm. Já to ukážu Matyášovi. Žiješ? Ne, já jsem démon. Jsem tady. Hej, Matyáši, Já koukej. zkusím co nejvíc. Matyáši, koukej, já si dám... Tak pojď si 2 jen na teď. Tak teď uka. Abyste to viděli na videu. Já to zajím něčím sladkým. Jaj. 3, 2, Jaj. 1. Jaj. Ty seš nesežer to celý, vole. Já sežer už celý. Dobrý. Ne. Ty vole. Nekopujte si to. Hrozný. Jsou my démon. Hej, vidíte, jak jsem červený na tom videu. Nepálí z toho rty. Mě taky ty pí. Ty vole, ono to teprve začíná. Ty vole. Já půjdu koupit další. Ale ne Bulldogs. Můžu jít s tebou? Už jít od Bulldoxu. A já už... Kámo, ne, nikdy Bulldogs. Nekopujte si to. Ne. My půjdeme s Honzou koupit další, ale nepálivý, takže uděláme test. Tak jo. Crash test Daryl. Honzo, tak půjdeme Počkáš tady, kámo? Hej, kámo, ty píčlo, ono to teprve začíná, no ty. Hej, vidíte, jak mám červenou tu pusu, ty vole. Nekupujte si to, ty vole. Vy velký taky ne, jestli vás to nepadí. Čum, já jsem z toho normálně narudlej. To dojes, až přijdeme, tak už tam mít nebudeš, jo, papa? Ahoj. Jsi jistoty? Prosím mi to. Ahoj. Ale